A zdravím všechny Minecrafťáky, Minecrafťačky a všechny lidi, co jen tak náhodou zabludili na tohle video. Já jsem House, tohle je Minecraftbox a dneska tu máme vlastně úplně, ale úplně nový pořad. Jak už z názvu vidíte, jmenuje se to Hardcore Texture Packs, neboli chcete-li česky Hardcore Texture Packy. Jsou to vlastně ty balíčky a vlastně textury, takže vzhled celého Minecraftu, že kostičky jsou jiný a zombíci jsou jiný a třeba i tady to menu úplně vypadá jinak. Já jsem se rozhodoval, nebo respektive už jsem dávno chtěl přinést nějaký pořad, kde bychom se zabývali texture packy. Bohužel nějak jsem nevěděl, jak na to. Samozřejmě připravoval jsem recenze texture packu, jenže ty jednak jsou docela náročné, jinak by nevycházely tak často. A jednak si myslím, že ztrácejí takový docela význam. Já jsem si říkal, no tak bychom to mohli udělat let's play metodou, ale samozřejmě let's play zase není tak nějak záživný, že jo, tak jak to udělat? Takže já jsem se rozhodl, že ten let's play obohatíme tou možností hardcore. Je možné, že v budoucnosti se to třeba mění na skyblock nebo na nějakou jinou takovouhle relaxační survive mapku. A vlastně v každém díle budeme měnit ty texture packy. Dneska jsme si vybrali mimochodem můj oblíbený SP Hex Pure BD Craft, mimochodem šílený název, ale jak jsem říkal, je to můj oblíbený texture pack a vždycky takhle v každém díle vyměníme ten texture pack, takže příště bude jiný, příště bude zase jiný, příště bude zase jiný a my si takhle postupně v těch krátkých dílech, počítám, že ten jeden díl vždycky bude mít tak, já nevím, okolo 10 minut, ono by to šlo i kratší, ale zase, aby jsme tam aspoň v tom hardcore něco udělali, abyste měli pořádně šanci si to prohlídnout a třeba někdo se i na to bude koukat kvůli tomu, třeba kvůli tomu hardcore nebo kvůli tomu let's play, nebo třeba, nedej bože, díky těm mým kecům. Takže my si pomalu založíme nový svět, Create New World. Jak si pojmenujeme náš svět? Pojmenujeme se to Hardcore. Jak se to píše? Texture. Packs. Uděláme to česky, hezky česky. Game mode chceme survival, ale more world options. Takže dáme si world type. Počkat, kde se naštěluvává hardcore? Ne, moment, on se našel vlastně tady. Máme Survivor, Hardcore, jasně. Pokud nevíte, tak Hardcore mod je hardcore v tom, že vlastně pokud umřete, tak vlastně umřete na věky, protože už se jednak znova jakoby obživit nemůžete a jednak i se vám smaže váš původní save, takže vlastně tady to vidíme. Je to stejné jako Survival mod, akorát, že je nastavena nejtěžší obtížnost a máme jenom jeden život. Takže možná to bude mít jeden díl, možná to bude mít 20 dílů, ale samozřejmě nebojte se, když umřu, tak se nic až tak strašného nestane. Můžeme ten hardcore začít znovu, ale můžeme začít jiný, tak jak jsem říkal, třeba Skyblock a taky ty věci. Takže to vůbec nevadí. Ještě se kouknu, jasně, vesnička a dungeony nastavený máme. A to je myslím všechno, takže můžeme se vrhnout na Create New World. Takže nový svět se nám generuje. Aby jsme si ten texture pack prohlídli, tak já jsem si nejdřív říkal jako recenze, tam bych mohl ukázat všechny ty bloky a tak podobně. Zase třeba v tom hardcore vám spoustu těch bloků uteče. Ale řekl jsem si, že k tomu mi poslouží věcička Too Many Items, ne že bych si ty suroviny cheatoval, ale že přes ten Too Many Items si tam vidíte ten náhled těch bloků a krásně to vidíte, aspoň ty náhledové obrázky, jak to vypadá a tak podobně. A teď jsme se nějak spawnuli, ještě se chvilku počkáme, jestli to vygeneruje. Ale samotný styl toho texture packu už vidíme. A právě díky tomu jsem se vlastně rozhodl na ten let's play, vlastně je to prakticky let's play. Já si myslím, že ty texture packu jsou natolik osobitý, že vlastně podle mě nemusíte vidět žádný všechny itemy a tak podobně. Ale stačí se prostě spawnout se takhle na hlínu, na vodu, na stromy okolo. A hned vám musí být jasný, nebo hned prostě poznáte ten styl toho texture packu. Jak jsem říkal, tohle texture pack, ten název si úplně celý nepamatuju, ačkoliv je to můj oblíbený. Pokud by to někoho zajímalo, tak tohle je, pokud se nepletu, verze 128x128, takže místo tradičních 16x16, což má normální Minecraft, teď máme pixely 128x128, což jak vidíte nám může dát opravdu podle mě pěkný ty vzhledy, třeba i ty listů, třeba dřevo se mi tady strašně líbí, ale třeba i taká obyčejná hlína se mi opravdu líbí v tomto texture packu. Takže vlastně hneme hardcore, takže nebudeme se zdržovat a rovnou tady budeme něco dělat. Já myslím, že pro vás je aspoň teda, pokud jste sem narazili, tak chcete vidět nějaký ty textury, takže teď je můžete vidět.
Opravdu vlastně, pokud tak vidíte víc, tak vlastně tady ten texture pack se snaží, ačkoliv s tím nic nedělá, změnit takový ten kostičkový dojem na takový ten pětiuhelníkový. Ono se to jmenuje nějak speciálně, mě tyto slovo úplně vypadlo. Ale vlastně máme, jednak máme dole ty živůtky, ty máme kostičkovaný, ten samotný zaměřovač máme kostičkovaný. A i vlastně, my jsme tady na pláni. A i vlastně, počkej, máme tady někde vidět slunce, a i slunce jako stičko pětiúhelníkový a i měsíc je pětiúhelníkový. Ještě, že prastata nejsou pětiúhelníkový. Takže je to docela pěkný, ten texture pack je kompletní, ono třeba spoustu texture packů dneska není kompletní v tom stylu, že prasata vypadají stejně jako v normálním texture packu, ovce vypadají stejně, zombíci a tak podobně. Takže mi se líbí třeba i tady ty zvířata jsou pěkný, já opravdu vždycky třeba odsuzuju texture packy, kdy ho prostě zapnu. A teď tam říkám si, jo, to je pěkný texture pack a teď tam mě vybavne zombík a on je to naprostý hnus. Já myslím, že třeba šikovný člověk si ten texture pack může upravit nějak sám, ale je to zbytečný, že jo. Pokud třeba znáte spousta texture packů, třeba znamená také DokuCraft, tak má takovou tu možnost, že vlastně přímo na jeho stránkách si můžete vybrat z několika těch variant. Všechny jsou teda v takém tom stejném stylu, ale třeba můžete si vybrat, já nevím, víc textur meče a vlastně z více textur tady těch a pak si z toho vlastně uděláte svůj obyčejný texture pack. Tady u toho nevím, jestli to jde. Já už mám stažený delší dobu, ale co je možná dobrý říct, tak na tenhle texture pack potřebujete ten HD patcher. Na všechny ty potřebné věci si určitě vlastně bude v popisku videa, určitě navštivte popisek videa, protože tam všechny ty potřebné věci budou a tohle mi z toho důvodu, že bez toho to nejde, protože když si stáhnete ten samotný texture pack a máte tu zipovou složku, dáte jenom do Minecraftové složky texture packy, tak on sice vám poběží, ale třeba takovej oheň, myslím, že to dělají i dýně a takové věci, tak vám nepůjdou a je to z toho důvodu, že nevím, z čeho to je, ale jsou ty, ono je to v těch HD texturách, že opravdu musíte si stáhnout ten HD patcher a přes ten už jenom spustíte, vypnete Minecraft a spustíte si ten HD patcher a on už to jede, ono se nám to vlastně chvilinku to jenom trvá, pak už vám to všechno krásně fičí a je to opravdu bez problémů a je to opravdu důležitý, protože pak spousta lidí se diví, já mě to nejede a jak to, že to je možný, nebo že tady mám místo tady dýně tohle, tak všechny ty, tady ty potřebný odkaz naleznete v tom popisku videa a opravdu nemusíte mít strach, že byste to nezvládli. Mám vlastně pocit, že i Ježíš, když si točil video, jak spustit texture pack, nebo jak nainstalovat texture pack, tak i to naleznete v tom popisku videa, samozřejmě to čekujte, takže co si uděláme teď, ačkoliv teda jsme let's play, jo, tady vidíte, je to tu many items, takže tady si můžete koukat podrobný styl těch bloků, tady se nakoukám, jasně, takže například bloky, jako ty spawnovací vajíčka jsou tady udělány jako pokebaly, což teda hodně se mi líbí, jinak barvy tady vidíme taky, mně se prostě ten styl se mi docela líbí, já jsem taky docela uchylený na ty kreslený styly a tak podobně, a jsem taky docela vybíravý v těch texture packích. A znovu tohle je jeden z mála texture packů, s kterým si opravdu dokážu představit, že bych opravdu hrál a opravdu bych ho používal. Jako já třeba, mně se spousta texture packů líbí, například mě osobně třeba DokuCraft, ale já jsem idiot, ale bohužel DokuCraft je třeba takovej, že si moc nedokážu představit, že bych s ním hrál. On sice na procházku po séru a tak podobně strašně pěkný, ale Když pak si ho nasadíte a máte v něm něco stavět, tak to není úplně nejlepší, teda aspoň mě to tak přijde, protože nevím, přijde mi to taky divný, ale to je samozřejmě na každém z nás, někomu se líbí něco, někomu se zase líbí něco, já vím, že někdo i třeba na tohle nebude koukat, jenom kvůli tomu, že prostě se mu nelíbí ty texture packy, které tady ukazují a tak podobně, což je úplně možné, já to plně chápu, protože spousta lidí má rádo prostě defaultní texture pack, nedá na ně dopustit, mimochodem já taky ne, samozřejmě defaultní texture pack. Ono většinou bývá to tak, že prostě jakmile poznáte tu první věc, tak se na ní tak zafixujete, že už vám pak přijde nejlepší. Myslím si, že to je teda samozřejmě záleží na každém z nás, ale je pravda, že prostě defaultní texture pack má v sobě jistý kouzlo, který prostě se jen tak nezmizí, že jo, je to prostě Minecraft, ale já si třeba myslím, že mám s tím vlastní zkušenosti, že pokud vás třeba Minecraft přestane bavit, tak texture pack je ta správná volba pro to, abyste si to nějak dali dokupy, abyste třeba zjistili, že vás Minecraft znova baví, protože upřímně já třeba jsem kdysi hrával na serveru Pandora, stavil jsem obrovský stadion, nikdy jsem ho nedostavil, ale stavil jsem obrovský stadion,
A pak už mě ta hra strašně deprimovala v tom smyslu, že prostě už mě to fakt nebavilo a stavil jsem to víceméně z donucení, nebo spíš z toho, že jsem si to chtěl dokázat, že to opravdu stavím. A pak už mě ten Minecraft fakt nebavil, že jsem byl fakt na tom místě, že jsem prostě třeba týden tu hru nezap. A právě třeba mě strašně pomohla chvíle, kdy prostě jsem si začal testovat texture packy, třeba objevil jsem i tenhle a jednoduše hrál jsem s ním a to mi opravdu pomohlo, protože tu hru vám to myslím velice osvěží a velice, ale velice si ji užijete. A já zna koukám, že už pomalu se asi blížíme k hranici 10 minut, možná už jsme ji překročili. Takže dnešním díle bych vám po vás samozřejmě chtěl názor, jak se vám líbí vůbec tenhle nápad a vůbec samotná vidina toho, že budu dělat takovýhle videa na ukázky texture packu. Pokud se vám video líbí, tak lajkujte. Ale co hlavně po vás chci, tak mi prosím vás napište délku toho videa. Napište mi nějaký rozumný názor, jak si myslíte, že by ty videa měly být dlouhý. Já chápu, že někomu by stačily 2 minuty a někomu by nestačila ani půl hodina. A samozřejmě berte to tohle, že tohle spíš. Ne, ty tak to hned skončím. Ne, to bude epický fail, ne, hardcore obtížnost, neboukej, prosím tě. Rychle pryč, rychle pryč. Kriste pane, wow, Ježíši Maria, já se si u hardcore odpočinu a ono to bude stejný jako super hostile, ne? Přežil jsem to, uf. Takže napište mi, jaká je podle vás nejlepší délka tohodle dílu, toho vlastně těch texture pack videí, jakýkoliv času si myslíte, že je potřeba na to, aby člověk poznal ten styl toho texture packu. Já si to určitě přečtu a určitě v příštím díle se můžete těšit zase na jiný originální texture pack a na mý originální přežívání tady toho hardcore, protože koukám, že už nás blíží noc, ale vlastně my si příště vyrobíme postel, takže máme určitě na co těšit. Takže lajkujte, komentujte, odpovídejte na moji otázku a těšte se na další díly a ještě jednou jsem chtěl strašně poděkovat za podporu. Takže děkuji všem a mějte se. Čau, čau. Ještě se schováme do domečku. Moment. Čau, čau.